Máme zde absolventa bakalářského studijního programu podnikání dřevo s pracujícíma na vetkářském průmyslu. Mm-hmm. A musím ptát, co vás tady nejvíc bavilo na tom studiu? Jasně, tak převážně to byly praxe v druhém ročníku, potom ta výuka, jak se to tady učilo, měli jsme spoustu možností výjezdů, exkurzí a v neposlední řadě ty moji spolužáci, který byli bezvadný. A musím ptát, budete dál pokračovat tady na fakultě, navazující studiem? Ano, budu a budu studovat střední obor dřevařství. Já vám moc krát děkuji za rozhovor, tady vám dávám nějakou drobnost, pozornost děkuji, od fakulty a moc krát děkuji a hezký den.